Přiznám se, že takhle jsem tady ještě nikdy nemluvil, ale tak se asi do toho dáme. Hledáme vlastně nějakou formu toho, jak komunikovat s těma divákama bez toho, aby jsme jim verbálně předávali nějaké informace, ale spíš dávat takové jako impulzy k tomu, aby jsme společně něco vytvářeli. No. Takže to vlastně vyvrcholí takovou jako kdyby hostinou společnou. Jedná se o takovou hru v terénu kolem galerie, mezi sochami v tom sochařském parku u svatého Gottharda. A cílem té hry nebo takové orientační cesty mezi sochami je poznat některé autory, poznat sochy, odpovědět na nějaké otázky a vlastně v průběhu této cesty projít celým tím sochařským parkem. Já vás tady srdečně vítám na výstavě v veřejném prostoru umění Hořice, tady přímo ve Wagnerově vile, která je součástí našeho výstavního programu. Velice děkuji rodině Wagnerových, která nám umožnila tento přístup a tuto jedinečnou, já bych řekla, skoro atrakci. Máme svůj svět, uvnitř nás je krásný.